Pochází z hereckého prostředí. Jeho otec Otakar Brousek starší byl přední český herec. Jeho sestra Jaroslava Brousková je rovněž herečkou. Po absolutoriu na Pražské konzervatoři působil od roku 1978 v divadle na Kladně. V roce 1945 zde začínal hrát i jeho otec. A vydržel zde hrát 12 let. V letech 1990 až 2007 byl v angažmá v městských divadlech pražských. Mezi roky 2008 a 2012 byl stálým hostem divadla na Fidlovačce. Od září 2012 je členem hereckého souboru divadla na Vinohradech. Kromě divadla vystupuje i ve filmu a televizi. Příležitostně se věnuje i moderování. V roce 2010 byl nominován na cenu Thálie za roli Veršenina ve Třech sestrách v divadle na Fidlovačce. Režie je Deák. Jeho první manželkou byla herečka kladenského divadla Zuzana Mixová, se kterou má děti Báru a Ondřeje. Jeho druhá manželka Helena je tanečnicí a choreografkou. Ve druhém manželství syn Kristián.